Hezký den, jsem rád, že opět po týdnu sledujete Express Hradce Králové. Pojďme se podívat, co se děje v našem městě. Hradecká radnice podepsala smlouvu s fotbalovou asociací České republiky. Díky ní bude nový multifunkční fotbalový stadion zařazen do kategorie, která mu umožní hostit zápasy reprezentace. Memorandum podepsal primátor Alexandr Hrabálek a šéf asociace Petr Fousek. Podpis memoranda dneska je spíš deklaratorní krok, ale vůbec bych ho nepodceňoval. Já jsem rád, že jsme mohli s panem primátorem dneska to memorandum podepsat. V Hradci by se tak už v příštím roce mohla uskutečnit přátelská utkání mužské reprezentace. Přátelská nebo kvalifikační utkání reprezentací do 21, 19, 17 a 15 let a také ženských reprezentací. My podporujeme tu stavbu, vlastně všechny kroky, které s tím souvisí. Věříme, že stadion bude zdárně dokončen. Reprezentace mají hrát na nově vznikajícím stadionu. Na něj ale město s největší pravděpodobností nedostane ani korunu od Národní sportovní agentury a bude ho muset zaplatit z vlastní kasy. Nemáme ještě výsledné a definitivní rozhodnutí Národní sportovní agentury, tedy, jak se říká, naděje umírá poslední. Nová aréna v hodnotě necelé 3/4 miliardy korun má začít už brzy vyrůstat v Malšovicích. Patrik Andejsek, Televize V1. Provozovatelé sdílených elektrokoloběžek budou v Hradci Králové platit poplatek za parkování na veřejných prostranstvích. Záměr radnice potvrdilo po přezkoumání ministerstvo vnitra. Koloběžky, které se často válely všude možně, se staly v minulých měsících svárem mezi občany krajského města. Nově budou provozovatelé platit 3 koruny denně za metr čtvereční, ale až ve chvíli, kdy radnice místa pro parkování koloběžek vytyčí. O umístění zatím obě strany jednají. 1817 korun, o tolik si v roce 2022 přilepší průměrný důchodce. A to díky mimořádné valorizaci starobních penzí, která s tou tradiční lednovou zvedne průměrný důchod z 15,5 na více než 17 000 korun. Může za to především vysoká inflace, která v lednu stoupla dokonce k 10%. Důchodci s nejnižší penzí si během letošního roku polepší asi o 1000 korun. Ti, co berou důchod kolem 30 000, dostanou navrch tisícovky 3. Množství odběrů krve se v loňském roce vrátilo na transfuzním oddělení Králové hradecké fakultní nemocnice na předcovidovou úroveň. Celkem se tu provedlo přes 17 000 odběrů plné krve a téměř 15 000 odběrů plazmaferéz. Nemocnice i tak nadále hledá nové dárce, aby nahradili ty, kteří třeba kvůli věku z odběry končí. Pro zajištění potřebného množství krve musí oddělení každoročně získat alespoň 1000 nových dárců. Cestující v hradecké MHD budou moci platit kartou, mobilem nebo i chytrými hodinkami. Umožní jim to nový dopravní systém, který bude v provozu do konce tohoto roku. Doposud byl terminál pro bezkontaktní platby pouze u řidiče. Nově cestující najdou po celém voze. Nový odbavovací systém bude přijímat dokonce karty regionální veřejné dopravy. Stávající městské karty postupně skončí. Jednáme s dodavatelem tohoto systému, aby byl kompatibilní se současnými městskými kartami. V žádném případě se nemusí lidé bát, že by třeba přišli o prostředky, které mají na městské karty vložené. Lidé nepřijdou ani o slevy na jízdném. Například studenti budou moci nadále využívat časové kupony nahrané třeba na hodinkách. Cestování usnadní nové elektronické označníky. Pro cestující, kteří přichází z ulice, uvidí, které autobusy budou, nebo autobusy, trolejbusy budou přijíždět. Uvidí na nich i zpoždění těchto autobusů, nebo jestli jede na čas. Popřípadě další možné i vyhledávání v rámci jízdních řádů, které budou na takzvaných e-paperech. Promění se i pracoviště řidiče. Dnes na pracovišti řidiče máme 3 strojky, do budoucna zde bude pouze jeden, který bude číst bankovní karty a zrovna tak bude tisknout i lístek. V tendru vyhrála firma M-Test, zajišťující i současný systém, který však začíná zastarávat. Zakázka bude stát 25 milionů korun. Pro Východočeskou televizi Nikola Smutná. A to byla už poslední reportáž našeho magazínu. Já se těším na viděnou.